A ještě si tady dáme něco novýho. Někdo říká bomby, my říkáme facky. Tak pojďme! Všichni společně! Jedeme! Facky! Natáčí, pánové, natáčíme kurva. Vidíte to? Tam nesmí natáčet, dívej se. Nesmí natáčet. Hej. Adelka! Kamarádu se hlavní. Všichni společně. Raz, dva, tři. Takže Adelka nám bude střílet. Tady malinko má trošku nervozita, nebo co? Adelko! Vteřin. Takže 4 vteřiny a jdeme na to. Adela na 3. Raz, dva, tři. Wow! Vteřin a jdeme na to. Holky. Dejte do toho všech vteřiny. Druhá facka v podání Natalie. Adelko, vydrž. 1, 2, 3. Výborně, Adelko. Natalie, už to dá na větší sílu. A pojďme. Adelka, raz, dva, tři. Opravdu vyrovnaný zápas. A jdeme na to. Raz, dva, tři. Hezky. Neuvěřitelný, Adelko. Super. A máme tady minutku. Jdeme na to. Raz, dva, tři. Ještě jednou. Kránič. Natalie taky jde kránič. Takže Adelko, jak se cítíš? Úplně skvěle, bylo to trapný. Co vám to povíš? Normální, no. Rozhodčí jde za náma.
právě se dozvíme výsledek. Tak, podovím říct, jak to bylo jako? Takže oba dva jako rozhodčí jsme se shodli. První kolo modrá, druhé kolo červená, třetí kolo, a který vítězem se stává roh červený. Opravdu respekt. Pojďte šopit za mnou. Adelko, ty jsi všem ukázala to své srdíčko. Bylo takový malý kousek a byla to remíza. Ty bys to dala ještě víc, budeš tu techniku dávat do příště. Zamakáš za tom. Dokážeš tady i proti těžší souperce si myslím, že vyhrávat. Ale teďkom ti přidávám slovo, co bys si chtěla zkázat všem fanouškům, ale i těm hejterům. Že jsem ukázala, že nejsem žádný srap a že jsem do toho šla a že další kolo s jinou soupeřkou do toho dám mnohem víc a víc se budu snažit. Co říkáš, Natalie, ty? Opravdu, my jsme tady všichni viděli, že Adela se nezdála. Vy jste tady měli takový ty beefy, byli jste tady fackovali navzájem. Co na ní říkáš? Jo, je šikovná, ale jak je malá, tak při té první jsem to nevypočítala, že jo. Ale jo, dobrý, ale stejně. Jaký to pro tebe bylo tady stát na pódiu mezi těma lidma? A jaký to bylo stát se celebritou? Celebritou asi ne, ale je to fajn. Uvidíme tě ještě příště. Jo, určitě, dáme to. Takže já poprosím ještě respekt Natalie!